kostým číslo 2. No, postižený, no. Tak ty se si vykopu, musíš tam. No, ty tak, ty debile. No já na tě to zasmrdám. A tenhle ti ujíždí. Co? Co ti ujíždí? No, Jo, bude se. nevrátil se. Koukej, na ty vykopu. Neber mě, já už tě zabiju, věc. Jdu kolem všeho. Já tě rozkopu. Já rozkopu tebe. Vůbec se nebojím, ty děcko. Ne, tak já jdu teďka šlapu na prsty. Oj. Postiženče. Pojď to přijít ke mně. Nejdu. Hore, zkus to. No. Víš, že to udrží tyhle normálně úplně. Je to úplně normálně, než se to ještě ani nepotopilo, ty vole. Mama by mě zabila. Jenom tam, jdi tam, zkus tam stát. Univěru, no. Počkej, zkus tam stát jenom. No víš, že to nepotápí, ty pičusy. Tady ze strany, kundo. Ale ze strany, kdyby šel sem na prostřed, tak se nepropadne. Tak se to ne. Dělej, pojď to zkusit, střeběnou sem. Dělej! Tyču! On je na tom žebříku. To dáš, vole. Ne. Pojď to přeběhnout sem. To je postižený kluk.